Jde to všichni. Před váma. Za váma. Před váma. Ty vole! Myslel jsem ty, co zde ještě nejsou. Ale to jste nekonstatoval. No teď už ano. Jejda. Pardon. No. Špatně zabetonovaný. Přesně. Jako mám takový pocit, že jsou úplně někde v píči a vůbec nejsou za náma, ale nebudu o tom přemýšlet. Nechte to plavat, pane. Nechám to plavat jako kapra ve flow živu. Meanwhile. Ježiši Maria. Kamo. To je dobrý, no. Jedničko. Kapitáne. Ano. Na drobek nás trošku vyhodil z kurzu a trošku jsme zabloudili. Vy dokážete, vysvětlete mi, jak dokážete zabloudit s GPS-kou. Ej, oni za chvilku ztratějí kontakt na krátkou vlnku. What the fuck? Hej, já snad to vidím špatně. No to je Bravo 1, status dvojky. Někde v neznámý prdele kvůli Drobkovi přepínám. Oni jsou retardi. To vám došlo brzo. Ne, ale oni jsou jako vážně úplný retardi. Oni jeli rovně, oni mi to zahlásej. A oni tam museli čekat asi ty vole 10 minut, než se obrátili a jeli zpátky ty vole. Čumí, kde jsou na tom, na GPS-u. Jo, jeli prostě rovně, oni nezabočili doleva. Oni jeli rovně, pak mi to zahlásej po nevím kolika minutách, že jeli rovně. A potom, co mi to zahlásej, tak tam stejně ještě bůh jak dlouho čekaj. Pane Bek, čekejte na to, že nejspíš se vám za chvíli zahlásí, že nabourali a nemají pojízdní auto. Nebo jim tak začnem bez nich. Ne, vůbec. Kde jsou? Dvojka najela zpátky na cestu. To jim trvalo tak dlouho. To je vtip, dvojko. Takový pocit, že ono se jim fakt podařilo vybourat, protože oni zůstali v jednom pointu třeba jako, no, takovou dobrou minutu tam stáli. Hotel na Brou, zkuste se jich zeptat, jestli nemají nějaký problémy s vozidlem, příjem. Dvojko, tady jednička, mám se vás, z letovství se vás ptají, jestli máte nějaký problém s vozidlem. Ano, můžeme maximálně 30 s tím, že mám pocit, že máme prasklý kola. Bravo na hotel, hlásím, že můžou jet maximálně 30 a mají pocit, že mají prasklé gumy. Příjem. A o tom myslím, že to je. Tak, až si to laskavě opraví. Konec. Dvojkou máte si to opravit. Už vystupuju. Jo, pětka vystoupila. jak to běhají? Máme píchlý dvě kola s tím, že nemáme ani jedno náhradní kolo. Budeme patračovat v cestě. Pěšky. To je na vás, já to jenom zanesu do dokumentu a přidám velitelství, že jste neuposlechli. To je Bravo 1, ujebejte kolo nějakým z místních vozidel. To by byly váleční zločiny a šel byste před soud. Pod kdy? Pane... I pan Beck vám výrazně jakoby, no... Nic. Já z vás šklamanej. Tak pardon, že Drobek dvakrát naboural nějak do nějakého čutru, ty vole. Takže Drobek. Ojoj. Můžu se zeptat, proč pouští Drobka za volant zrovna někoho, kdo už má historii s bouračkama? Pardon, že tam sedl jako první, ty vole. Jsem měl v něho víru. To mám, už to beru zpátky, vole.
On tam je, no, on jim tam přišel na pomoc. Kdo jim přišel na pomoc? Ne, on no. Jenom sleduje podle mě. Už to mám ne, už to hoši, do píči, oce, čekněte to auto do píči, máte tam už 3 náhradní kola. Bylo tam to jedno. Ježiš. Myslíte, že sem dojedou bez naše bouračky? Ne. Ne. Ale ty vole. Ne, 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 ne. To nenabourali, to zabrzdili určitě. Rozumím, rozumím. Stůjte! Oj, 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 ano, skoč si. Aha, ona mě zavilela zeď. Proč mě kurva zavilela zeď? Mohl byste poslat bravo na hotel, bravo na hotel, správ příjem. Běžte tam někdo. Jdu tam. Bravo na hotel, bravo na hotel, správ příjem. Hotel na Bravo, pošli, příjem. A s čím potřebuješ pomoct? Hotel na Bravo, pošli, příjem. Bravo na hotel, Bravo na hotel, správ příjem. Hotel na Bravo, pošli, příjem. Bravo na hotel, Bravo na hotel, správ příjem. Jako mě by strašně zajímalo, proč já ho slyším a on mě ne. Bez kontaktu. Hotel na Bravo, pošli, příjem. Hotel na Bravo, zkouška spojení, příjem. Oh. Bravo na hotel, zpráva, příjem. Hotel na Bravo, pošli, příjem. Ne, to není možné, abych já uslyšel, on mě ne, ty vole, co to je zase zraní? On má přenastavený kanál. Pořádku. Kdo tady leží? Gaprov? Je to co? Ale dřív do kupy. On je na channelu 1. On je na channelu 1. Bravo na hotel, správ příjem. Kurva, já jsem debil. Bravo na hotel, správ příjem. Hotel na Bravo, pošli příjem. OK, oči na šťopkách, jestli vidíš, jo? Je ozbrojený. Co? To jsem já. To je Bravo 11, osoba vypadá neozbrojeně a právě zaběhla za kámen. To jsem já. Tu piči. Zhasli, hoši. A dovez nás celý, jo, díky. Bacha, aby tě, Adame, oni se sestřelej, vole, tyhle z ty hajíčka. Vozidlo s ozbrojen sama, vozidlo s ozbrojen. Už, počkej. Co děláš? What? Kam to jeli? Já jsem vůbec nepředpokládal, že by byli tady. Oni se vydali špatným směrem do píči. Ale bral jste někdo ten noťas? No to bral Václav, ne? Ořech. Myslím. Ne, to je řekl někdo jiný, že nemůže běhat. Počkej, Vomáčka mě ten... Já jsem ho dnes k autu. No a kdo on ho tam měl? Odložil a následně si ho vzal. Teď se dohodujeme o tom, kdo měl brát ten notebook. Počkej, on tam není. Ne. Oni ho nechali někde, když nasedali do toho auta. To je všechny informace ohledně notebooku, který jsme vzali a následně notebook záhadně zmizel. Co to tady je za tančící boxu, ty vole? Dejme tomu, že... Hoši, do piče, neserte mě. Ty pičo, vole! No jistě.
Já na to radši seru, ty pičovole.